Tak ahoj, je vás vítám u dnešního videa a dneska tady mám pro vás video, který jste si taky docela žádali. A to bylo rtěnkový video, respektive rtěnky, který já u sebe doma mám. Já jsem si sem přinesla celý ten můj pořadač, kde mám vlastně umístěný ty rtěnky. Ty jste mohli vidět ve videu vlastně o tom, jak skladuju kosmetiku, kde jsem jen tak jako nakousla, jaký ty rtěnky mám. Ale řekla jsem vám už v tom videu, že víc vám vlastně povím ve videjku, který chystám. Takže jsem se rozhodla, že ho konečně natočím. Mám tady nejrůznější rtěnky, různé značky, takže určitě se máte na co těšit. Vrhneme se na to, ukážu vám i všechny možné swatche. Doufám, že to video nebude zas až nějak moc extra dlouhý, ale jdeme na to. Tak já jsem se rozhodla, aby to dávalo trošku hlavu a patu, že by bylo úplně nejlepší a ideální, abych si ty rtěnky sestavila abecedně, takže teďka tady mám udělaný tak jako postupný sešup abecední a jdeme se vrhnout první na Ačko. Jako první, pokud bych měla začít od A, tak tady mám Astor. Nemám od Astoru klasický rtěnky, ale mám ty jich taky ty máslíčka, který naprosto miluju. Mám tyhle ty dvě barvy. A ta červená, abych vám řekla, je odstín 023 Vivid Divine a tady ta je tam taková hnědočervená, je 027 Elegant Nude. Tady mám pro vás už připravený i swatche. Jak vypadají, já mám tyhle ty másla neskutečně ráda, za prvý se mi moc líbí tyhle ty dvě barvy, jsou obě matný, krásně drží a jsou velice příjemný na rtech, nevysušujou je, naopak jsou takový vláční, ale zároveň krásně matný a držící, což je naprosto super, takže za mě tyhle ty dvě máslička jsou úplně skvělý, nemám jiný barvy, ale tyhle ty dvě se mi rozhodně osvědčily. Jako další tady rozhodně za mě nesmí chybět Avon a jejich matné rtěnky, které já naprosto miluju. Jsou to tyhle ty černé krásky, které u mě můžete teďka vidět. Já jich mám teda teďka 5 těch odstínů, ale na cestě teďka za mnou mají dorazit další 2, protože Avon teď v posledním katalogu měl vlastně ukázáno, že tam bude mít novinky. Tyhle ty rtěnky já naprosto miluju, zase mám tady pro vás připravený swatche. Jak můžete vidět, ty barvy jsou nádherný. Jsou nádherný, mě naprosto vyhovujou, jsou to další skvělý komfortní matní rtěnky, který prostě nádherně držej přes jídlo, povídání, pití. Já je naprosto zbožňuju a z toho důvodu jich mám tolik, kolik jich mám. A když se kouknu na zbytek, tak podle mě tohle je asi největší počet od jedné značky, kolik jako rtěnek budu mít, protože opravdu ty rtěnky za to stojí, většinou je ta cena 119 korun, jestli se nepletu, a jsou prostě skvělý. Jako další rtěnku tady mám už od B a to je tady ta Berry Me a já jsem si ji objednávala na stránce Pink Panda. Ta zajímavost na ní hlavně je, že ta rtěnka je takhle zelená, ale pokud si ji dáte na rty, tak ona vlastně změní barvu. Já vám se zkusím ukázat, jestli mi to půjde teda na ruce, protože nevím, jestli to jako nefunguje jenom na rty. Mně to teďka na ruce nejde, ale opravdu pokud tady tu rtěnku týhletý barvy si dáte na rty, tak mě teda krásně zružový. Podobný případ týhletý rtěnky, která vlastně má nějakou jinou barvu nebo jiný vzhled a pak vypadá úplně jinak, chytí prostě jinou barvu, je i tato rtěnka. Já jsem si ji objednávala tenkrát s Vishem, Nestra Black Chrysanthemum, což mi sedí do abecedy. A je to právě takový ten případ té rtěnky, která má v sobě tu kytičku. Tak jak můžete vidět, je tam teda kytka, je tam teda asi evidentně možná chryzantéma. A právě tady ta průhledná rtěnka, jakmile se dotkne rtu, tak změní barvu. Tak, pak tady mám Bčko, mám tady Bourjois a od Bourjois mám teda dvě rtěnky pouze. Z toho tohle je naprostá katastrofa, tohle je naprostá bomba. Tuhle tu rtěnku já jsem si kupovala vlastně v Elle, kdy dárek byl právě tady ta rtěnka, je to Rouge Edition Velvet. Tohle to flekatí, vůbec to nedrží, takže za mě je to hrozný shit. Ale rtěnka, která je naprosto božská, je právě tady ta Bourjois The Rouge Velvet The Lipstick. Já mám odstín 03, která je naprosto nádherná. Ta konzistence té rtěnky je neuvěřitelná, protože když ji nanášíte, tak je fakt taková jako klouzavá, sametová, ale pak najednou zaschne, je matná a drží. Takže za mě opravdu tohle je pecka a chystám se ještě si asi pořídit další odstíny.
Tak, pak tady mám C-čko a to je rozhodně Catrice. A já momentálně nemůžu najít tu moji oblíbenou kovovou růžovou od Catrice. Ale mám tady tyhle ty dvě. Z toho tohle ten zlatý případ je vlastně takovej tenhle ten balzámek, který já už tam mám ukazovala. Kdy uvnitř je taková ta zlatá slza. Opravdu je to takový jenom lehonce zabarvený a hází to vlastně ten zlatavý třpit, který podle mě ani jako neuvidíte. No a ta druhá rtěnka, ta je teďka z té poslední edice. A to je teda limitka Diesel Bomb. Mám C02 Precious Plum, která je opravdu nádherná. Je taková fialovo-tmavá a má v sobě úplně mega třpitek. Já vám to zkusím ukázat, jestli to uvidíte. Je hodně lesklá, až taková metalická, řekla bych. A vypadá moc pěkně. Takže to jsou vlastně jediný jako rtěnky, co já mám od Catrice, ale nejradši mám tu, kterou tady teďka nemám. To je taková, údajně už ji nedělají a tenkrát ji chtěli taky všichni a to je taky skvělá. Další C-čko tady mám Colourpop, jsou to tady tyhle ty dvě tušky, taky matný. A mám Lumiere Matte a Flawless. Ta by měla být jako saténová. Zase se vám je svočla. Já miluju hrozně toho Lumiera. Je to moc hezký nude odstín. A tohle to je taková hodně švestková, fialová barvička. A jak můžete vidět i tady, tak vlastně odpovídají ten odstínům. Ty barvy jsou krásné, ale za mě rozhodně vede ta nude. Ten Lumiere, tu už budu mít za chvilku úplně jako vypotřebovanou. I ta samotná rtěnka už nevypadá nic moc. A to mám opravdu ráda. Tak, jako další tady mám Dermacol. Přiznám se, že klasický Dermacol rtěnky mě nějak extra neberou. Jediný rtěnky, které mě dost berou, jsou ty 16 hodinovky. Já mám jasnýho favorita, to je tady ta růžová, je to ta 08 nebo 8, která je fakt úplně mega pink. Pak tady mám tuhle tu hnědo červenou, to je 7, tu mám taky ráda. No, ale rtěnky tekutý matný, které mě od Dermacol teda vůbec nějak nezasáhly, jsou tyhle ty dvě. A to je odstín, abych nelhala, 22 a 20. Za mě ty rtěnky podle mě vůbec nedržejí, nejsou dobrý a nesplňují to, co by jako měly. A tyhle ty je strčily hodně do kapsy. Jinak abyste neřekli, že jsem vás ochudila o svoče, tak tady máme ty 16 hodinovky, moji milovanou růžovou. A tohle to jsou ty nový vlastně Matte Mania. Abych vám je ukázala, ty odstíny jsou nádherný, o tom žádná, ale nedržej tak jako tyhle ty. Máme tady Ečko, takže rozhodně Essence. První, co tady od Essence mám, tak je tady ta trojice úplně matných rtěnek. Mám tenhle ten růžovonký odstín 04 do fialova 07 a tohle ten zelený Vibrant Shock 10. Zase nádherný, pigmentovaný odstíny, za mě jsou ty rtěnky super. A nevydrží samozřejmě třeba až tak moc jako ty od Avonu, ale jsou to moc pěkný odstíny a nádherně pigmentovaný. Další k tomu přibyla tady ta úžasná rudá, což je tohle ta černá verze od Essence a je to teda 14. Adorable Matte. Krásný odstín, nádherná vampire rudá a fakt krásná barva. Jako další tady mám takovouhle nude barvičku a to je tato tuška. Je to Velvet Stick Matte Lip Color. Já mám odstín 02. A je to taky krásná matná barva, pokud máte rádi tyhle ty tuškové rtěnky, tak si myslím, že s ní budete spokojený. A další hodně probíraná věc od Essence byla tato matná věc a to je tato matte, o který někdo básní, někdo říká, že to je špatný. A za mě tenhle ten odstín je úplně super. Mám teda 03 Girl on Today a je to taková krásná růžová matná barvička, která mě i docela dobře vydrží. Tak, jako další tady máme Elko a já tady mám L'Oreal. Od L'Orealu tady mám pouze dvě rtěnky. A to je Collection Exclusive by Doucen, Color Richie, což je taková hodně oranžovo-červená rtěnka. A ta barva je taková zvláštní, já ji vlastně skoro vůbec nenosím. Hned vám ji ukážu. A ta druhá je Intense L'Oreal, červená a je jí teda hodně podobná. Ale můžete vidět, že tato je víc do oranžová, ale obě mají takový ten hodně oranžový podtón. A nejsou to zrovna barvy, které bych nějak hodně vyhledávala.
Tak, jako další tady mám M-ko a to je Maybelline. Od Maybelline tady mám pouze dvě věci, z toho jednu ani tak nějak extra nepoužívám a druhou jsem si hodně oblíbila. Ta druhá je tahle ta úžasná růžovka Maybelline Superstate Matte Link, což je úplně skvělá růžová barva, která vypadá vlastně úplně stejně jako ten obal, což mě dost baví. A ta druhá je tahle ta korálově růžovo oranžová a obě teda vypadají moc hezky, ale za mě teda vede rozhodně tato růžová, která je fakt nádherná a mě vydrží na rtech dost dlouho, takže společně s 16 hodinovkama je tohleto moje hodně oblíbená tekutá matná tímka. Dál tady mám Makeup Revolution, od Makeup Revolution tady mám pouze jednu tuto rtěnku, která je taková hodně oldschoolová, je to fialová. Taková lesklá, metalická, fialová, jak můžete vidět. Co se týče výdrže, tak úplně jako prd vydrží. A je to teda odstín Make Me Magnificent. Ale i když vypadá takhle pěkně, tak nic nevydrží. Je to taky ten typ rtěnky, který se vám za chvilku vojí, vopije a nic moc. Ale odstín je to krásný. Jako další tady mám Milány. Od Milány tady mám pouze tuhletu jednu tekutou metalickou rtěnku, která je naprosto nádherná, je to Amor Metallics a tohleto je odstín 07 Automatic Touch, což je opravdu nádherná metalická fialová. Ta barva je úplně bombová. Já jsem chtěla jeden čas si doobjednat ty další, nějak jsem se k tomu nedostala a teďka, když na ní koukám, tak by to možná asi chtělo. Mám tady poslední M-ko a to je kosmetika moje, kdy já tady mám takovou pořádnou rudou rtěnku od nich. Je taky matná, odstín, ten tady asi vlastně ani není, mají to jenom jako číslo 04 a je to opravdu taková hodně rudá, ale jak koukám, že vlastně ani pořádně matná není, nebo už mám tak zničenou ruku, jak si ji podmažu. Ale to je další typ rtěnky, který nějak tady přehlížím, mám jiný oblíbený rudý. Ještě bych úplně zapomněla, mám tady ještě M-ko a to je Miss Sporty. To jsou tyhle ty dvě rtěnky, které jsem si kupovala vlastně v Rossmanu, když byly ty slevy. S tím, že jsem si říkala, no tak zkusím je, jaký budou, ale tyhle ty jsem si fakt zamilovala, jsou výborný. Tady to je matná stovka odstín a je opravdu nádherný. Hnedka vám ho ukážu. No a ten druhý je takovej lesklej, ten už jsem vám taky ukazovala, to je 105. A opravdu to je taková ta rtěnka, když si řeknete, že nevíte, co si máte na pusu dát, tak si vezmete tohle. Hnedka vám je ukážu. To je ta matná, fakt taková pěkná barvička, hnědo-růžová. A to je ta lesklá, která je opravdu pěkná. Taková zlato-růžovo-hnědá. A ta se mi moc líbí. Samozřejmě ta leta nic moc extra nevydrží, ale je to ten typ rtěnky, který prostě máte v kabelce, přetřete a je to. Jako další, tady mám rtěnky od NIC. Jsou to takovýhle hodně podobný rtěnky, které určitě můžete vidět v Rossmanu. Já mám odstín 101 a 102, s tím, že ta 101 je matná a často ji nosím, protože je to fakt taková ta nude barva, kterou můžete dát k čemukoliv. A ta 102 je zase taková ta lesklá verze, která není matná, ale je taky jako moc pěkná, takže jsou si hodně podobný s tím, že akorát ta matná je tady ta lesklá a já opravdu hodně nosím tu matnou, protože ten odstín se mi teda moc líbí a to je ta 101. Takže teda takhle vypadají, jsou si dost podobný, akorát podle mě je tam jediný rozdíl, jedna je matná a druhá je lesklá. Přesouváme se na N a já tady mám NYX. Od NYXu tady mám tři produkty. To jsou tyhle ty černý matte lipstick rtěnky, které jsou super. Plus tady mám jednu tekutou Liquid Suede, tohle je odstín 09. Tady mám tu růžovou, která je teda Sweet Pink a mám pak šedivou, která je Haze Drum. Takhle teda vypadají a tady můžete vidět tu mega pinkovou, šedivou a tady je ta tekuta. Tu pinkovou mám moc ráda, ta šedivá, ta je spíš jenom tak třeba na videa nebo tak. A ta tekutá za mě nic moc extra nevydrží, já z ní nějak extrémně nadšená nejsem, ani nějak extra nepoužívám, takže tyhle ty jsou pro mě mnohem lepší a asi bych potřebovala si omrknout nějaký lepší od NYXu, protože za mě teda zatím vedou tyhle ty rtěnkový, ale ta tekutá, co tady mám, nic moc. Pokud budete v Německu, rozhodně se koukněte na značku P2, kterou najdete normálně v DM-ku.
jsou to takovýhle stříbrný rtěnky, který se tam dají sehnat. To je asi necelý 3 euro, jestli si dobře pamatuju. A jsou to nádherný, taky matný odstíny. Já tady mám 0,30, 0,20 a 0,70. Říkám to přesně takhle, 0,30, 0,20, 0,70. A opravdu ty rtěnky jsou taky skvělý. Stojí pár euro, pár korun a přirovnala bych je tak trochu jakoby essence, ale o trochu lepší. Docela pěkně vydrží, já mám ráda tady tu nude plus tu pinkovou, zase to jsou taky moje barvy. Ta hnědá je samozřejmě hezká na takýto podzimní počasí, takže určitě pokud v Německu budete, po tady těch se mrkněte. Tak, jako další tady mám rimmel, už jsem si pro vás připravila tyhle ty swatche. Když se kouknete, tak tady mám takovouhle sbírku. První jsou tyhle ty klasický s tou korunkou, který jsou vlastně takhle zkosený, ty určitě znáte. Mám tady vlastně takovou tuhle tu švestkovou, hodně tmavou, skoro jakoby hnědočernou. A mojí milovanou tady tu rudou, kterou mám opravdu ráda, je to tady ta Kate. A je to odstín 07. Tahleta hodně švestková je 120. A ta hodně tmavá je teda 0,4, ale co se týče výdrže, tak nejlíp na tom je rozhodně tady tato rudá. No a pak tady mám ještě tyhle ty dvě. A tady to je ten speciální tvar, jak můžete vidět, je to 110, Pink and Punch. A je to fakt tady ta nádherná růžová barvička. A poslední můj objev, tady ta Vintage Pink, o který jsem říkala, že ten název naprosto odpovídá té barvy a je to opravdu nádherná vintage růžová barva, kterou já mám asi s tou rudou úplně nejradši. Potom tady mám tady tyhle ty dvě krásky, které jsou od RLD Young, je to teda ta značka v Rossmanu. Já už se vám je rovnou a svočla takhle na ruku, jak můžete vidět. Jsou krásně pigmentovaný, na to, kolik tyhle ty matné rtěnky stojí, tak pracují moc hezky. Někteří z vás tam i psali, že máte někdy problémy jako sundat, jak perfektně drží. To si myslím, že rozhodně stojí na mrknutí v Rossmanu, koukněte na ně. Tak, jako další tady mám Esko, Sephoru, mám teda pouze dvě tyhle ty rtěnky. První je tady ta mega oranžová, která je klasicky od Sephora značky. A druhá je tady ten lip stain, takovýhle fialový, je to 35. Nevím přesně odstín, ale tady jenom to číslo, takže takováhle zajímavá fialová. Zase se vám je svočla. Ta oranžová je naprosto neskutečně pigmentová, fakt nádherná. A tady ta fialovou šedá je opravdu zajímavý odstín a mně se třeba k hnědým očím maximálně líbí. Tak, jako další tady mám tuhletu slíkovou matnou rtěnku, kterou já jsem si teda objednávala, ale jestli se nepletu na Vyši nebo nikde. Takže evidentně originál to podle mě jako nebude. Ale musím říct, že ten odstín se mi teda maximálně líbí. Tady je napsáno 442. A je to takováhle nádherná zase nude, hnědošedá barva, která taky suprově drží. Takže určitě pokud kupujete nějaký takovýhle rtěnky na AliExpressu, Vyši a podobně, tak některý opravdu jsou moc pěkní a i suprově držej. Tak jako další tady mám téčko, Trended Up. Za mě super jsou tyhle ty matné rtěnky. Ultra Matte, kdy miluju tuhle tu nude barvu, která je 400. Mohli jste ji ode mě vidět už xkrát. Opravdu nádherný odstín. Matný nude barvičky. Jako další tady mám tuhletu 0,10, což je takováhle růžovonko. Já tomu říkám, nevím proč je říková. Ta teda matná není, ale na rtech vypadá taky moc pěkně. Další můj velký oblíbenec je tady ta výrazná oranžovo-růžovo-korálová barva. Je to teda ten Velvet Scent Lipstick Pen, kdy je to odstín teda 0,30 a fakt nádherný odstín, který krásně drží. Další miluju tady tu hnědou, což je zase taková tady ta tuška. Je to Ultra Wear Nude Pen Matte a odstín je to 0,30 Matte, takováhle hnědá a tu fakt mám moc ráda. Ale věc, kterou vám rozhodně nemůžu doporučit, je tady ta fialová, ta poslední. Je to Intense Color Last Lip Stylo. Odstín 0,40. Tohle je úplně flekatí, nevydrží to nic, takže tohle to rozhodně ne. Tyhle ty čtyři barvy předešlí rozhodně jo. Předposlední, Uma, mám tady pouze jednu tuhle rtěnku, je to 810, takováhle růžovo-fialová, tomu říkám pink barvička. Hodně tmavá, ale taky krásná barva, kterou mám teda moc ráda, ale říkám, od Umy mám pouze tenhle ten jeden kus.
Tak, pak tady mám Urban Decay, je to tahle nádherná fialová, jmenuje se Made Bittersweet. Fakt krásná barva, která je takhle nádherně taky matná. A to je teda jediná rtěnka, kterou od Urban Decay mám, ale co se týče kvality, tak je výborná. Tak a poslední rtěnky, které tady mám, tak jsou to zase takový ty tuškový rtěnky a jsou z Primarku. Vy už jste ode mě viděli xkrát, jsou úplně skvělý. Stojí asi 2,50 €. Mám tady zase udělaný takhle svoče, můžete vidět, jsou fakt nádherný a tohle jsou další rtěnky, které naprosto výborně držej. A za tu cenu jsou opravdu suprový. Mají tam x odstínů, teďka dělali i metalický, takže za mě úplně pecka. Tak já doufám, že se vám tady to swatchový video líbilo, že jste viděli spoustu různých druhů rtěnek, které já tady doma mám. Od některých mám víc, některý míň a samozřejmě já bych ráda rozšířila i taky ty high-end rtěnky od různých značek a podobně, ale to chce asi postupně čas. Já teďka asi nejvíc miluju ty avoňácký plus od Dermacolu ty 16-hodinovky a ta buržoá mě naprosto nadchla. Dejte mi určitě vyvidět do komentářů, které jsou vaše top rtěnky od jaký značky. Já budu moc ráda. Doufám, se vám video líbilo, jestli určitě dejte like a odběr, pokud mě ještě neodebíráte a my se brzo uvidíme u dalšího videa. Mějte se krásně, ahoj!